Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u první epizody z nové série, ze hry Captain of Industry. Jak vidíte, aktuálně vybírám mapu, na které budu hrát. Já jsem se rozhodl, že si vezmu pláž. Je to mapa, u které je uvedeno, že je pokročilá. Máme tady víceméně několik úrovní, tady je standardní, pokročila, pláž Zákrutkov také pokročila, kráter obtížná, zlatý vrcholek obtížná a neprojdeš náročná. Já zkusím na úvod na první sérii si vzít tady pláž, můžeme po pravé straně vidět seznam surovin nerostných, jaké tady máme a i jakoby stromy, vodu. Necháme standardní nastavení, to samé obtížnost hry, já pojedu opět na kapitána, pojedu na nějaký standard, nepojedu zatím ani na admirála, to znamená na tu nejtěžší, ani na jakoby ulehčenou na plavčíka, dáme si kapitána. Takže tohle to bude nastavení naší hry, uvidíme, jak se mi bude dařit, uvidím, jestli se mi povede vypustit raketu do vesmíru. Aktuální verze hry, protože stále jsme v předběžném přístupu, aktuální verze hry 0.4.2, což je samozřejmě důležitý údaj. Pokud se budete dívat později na tuto epizodu, může tam být už samozřejmě něco malinko jinak, pokud budete mít novější verzi hry. Takže já to jdu pustit, no a můžeme začít. Nacházíme se tedy na ostrově a obsah dnešní epizody bude asi jasný, ono víceméně to budou takové začátky, které v této hře aktuálně asi úplně nepůjde nějak přeskakovat. Co nás tedy bude čekat? Za prvé je třeba postarat se tady o naše vesničany, o naše osadníky, protože hrozí různé nemoci, pokud nebudeme odstraňovat odpadky. Samozřejmě nemoci jako různé chřipky a angíny a tak dále budou osadníci mít i tak, ale chceme pokud možno eliminovat takové ty nemoci, které tam bude přidávat znečištění, bude tam přidávat velké množství odpadků, protože tím nám klesá porodnost, zvyšuje se úmrtnost a můžeme o ty osadníky i přijít. Takže já jako první, co udělám, tak tady dám vlastně sběr odpadu, můžeme ho umístit kamkoliv, je to vcelku jedno, a tady máme nějaké tržiště, tak já bych dal sběr odpadu trošku jinam na druhou stranu, takže můžeme sběr odpadu dát případně třeba sem. Takže tady uděláme budovu na sběr odpadu, no a někde musíme samozřejmě také dát místo na skládku nebo prostor na skládku odpadu. Uvidíme, kam bychom ten odpad začali navážet, když se koukneme na mapu. Použijeme také samozřejmě překrytí pro různé vrstvy, abychom věděli, abychom si třeba skládku nepostavili přímo nad ložisko, ať už je to železná ruda nebo ropy nebo něčeho podobného. Takže kam tu skládku umístíme? Tu skládku bychom mohli vlastně umístit případně někam semka, klidně do těchhle z těch míst, tady takhle někam semka umístíme. Takže dáme si tady k výsypku, no a můžeme, když si to trošku přiblížíme, tak můžeme případně semka někam takhle klidně s tu skládku začít umisťovat. Takže dáme si takhle, najedeme nahoru, na úroveň 6 a tady bychom dali vlastně rovinku na té úrovni, co tam máme, úroveň 7, tak a můžeme vlastně to takhle tady natáhnout a takhle bych tady mohl udělat skládku odpadu. Semka do těchto z těch míst budeme vyvážet odpad, jakmile tohle to bude plné, tak následně bych potom vlastně mohl udělat další prostor. Uvidíme, jak nám to půjde, kolik toho odpadu vlastně vygenerujeme. Další důležitá část, kterou určitě je třeba udělat, tak je postavit vlastně výzkumnou laboratoř. Já začnu asi aktuálně jednou, protože tím, že u toho budu i mluvit a budeme i plánovat, tak ono to půjde trošku pomaleji. Takže uděláme tady k jednu výzkumnou laboratoř. Můžeme využít klidně rychlé dodání, protože soudržnosti máme dost. Tak tady použijeme rychlé dodání, to znamená nečekáme, než nám tam automobily navezou materiál. Tak, čekání na dodání materiálu, vidíte, tady se teprve pomalinku rozjíždějí aktuálně automobily na to, aby semka navezly materiál, no a výzkumné středisko už nám stojí a my můžeme začít s výzkumem. Takže otevřeme si výzkumné středisko a zahájíme nějaké výzkumy. Čím určitě samozřejmě začnu, tak je farma.
Takže zahájíme farmu, která nám dává možnost pěstovat brambory. Jako druhý určitě si dám do fronty konstrukce, abych si mohl začít vyrábět stavební díly a mohl jsem začít vlastně vyrábět poměrně důležitou komoditu. Dále to bude určitě přístav, protože tady budu potřebovat skladiště, abych měl potom ty vyrobené stavební díly kam ukládat, takže bychom si mohli vzít tady skladiště. Dále je otázka, jestli do údržby nebo do těžby. Já bych možná jako další zvolil tady k těžbu, vidíte, co nám to přidá. Přidám to garáž, malý bagr, pickup, káceč stromů, řídící věž dolů, plus nějaké nové recepty, takže určitě bych tady do fronty hodil vozidla a těžba, potom bych tam hodil energie a údržba, abychom mohli udělat údržbu a samozřejmě také se pak potřebujeme dostat tady na ten další level. Tady bych vzal třeba maják, silné světlo pomáhá ostatním uprchlíkům najít váš ostrov a připojit se k vám. To pomůže získat více pracovníků a surovin do začátku, což je samozřejmě důležité. No a výroba betonu a nebo základní diesel, určitě základní diesel, abychom mohli začít dělat palivo pro naše automobily. Takže bychom tady přidali do fronty diesel, následně můžeme do fronty přidat výrobu betonu a asi bych to celý zakončil tady k vlastně zásobníkem surovin. A to bude pro zatím všechno, co v té frontě necháme, potom tady samozřejmě budeme pokračovat, vidíte, že aktuálně máme zemědělství plus 8, tady ta čísílka nám ukazují, kolikátý je ten výzkum vlastně ve frontě. Myslím si, že tady jsou různé alternativy v tom, jak to proházet, já to zkusím takhle, uvidíme, jak nám to půjde. Další, co také udělám, můžeme pustit hru pomalinku, není třeba úplně nějak enormně chvátat v této hře, v tom smyslu, že musíme hr prostě, není to úplně časově omezené, takže klidně s rozvahou, prostě v klidu všechno naplánovat, promyslet a není opravdu tady potřeba to nějak výrazně hnát dopředu. Samozřejmě není to ani zakázané. Tady určitě dáme začít recyklovat, protože budeme potřebovat šrot, betonové desky a elektroniku, takže tady můžeme dát začít recyklovat. No a nyní si začneme stavět první nějaké továrny, takže určitě začneme tím, že dáme, pokácíme stromy, protože my budeme muset taky někde udělat potom následně farmy, které nemohou být na písku, tak já bych tady takhle zdal, že chci vlastně tady pokácet tyhle ty stromy takhle. Tady můžeme také vykácet, abychom sem pak mohli dát případně farmu. Vidíte, že už se tam hrne tady k harvestor, který to bude sklízet. Podíváme se, kde máme další komodity a kam bychom mohli, co mě bude zajímat. Mě bude zajímat aktuálně uhlí a železná ruda. Takže uhlí, železná ruda, ty se nacházejí tady a tady. A on tu je trošku problém i v tom, kam vlastně se ty automobily aktuálně mohou dostat. Což vidíte v navigačním překrytí, kam se automobily dostanou. A plus tady samozřejmě můžou zajet i dozadu. Vidíte ten harvestor, kde ho máme. Jo, už tam vyjel. Tak, ale nemá u sebe nákladní automobil, ten mu tam určitě přiřadíme, takže mu tam hodíme dvě auta, jedno, druhý, myslím, že to zatím bude stačit. No a otázkou je, já si vrátím zpátky tohle překrytí, kde začneme s výstavbou nějakého průmyslu. Možná bychom mohli někde v těchhle z těch místech tady začít s nějakým prvním průmyslem, ale otázka je, já se tam nedostanu. Kvůli tady k tomu útesu se nedostaneme sem, budeme si tu muset potom postavit nějakou nájezdovou rampu, třeba z písku. Takže aktuálně bych vlastně se všechno bude odehrávat tady. A tady máme uhlí, tady máme železnou rudu, takže v tomhle místě si myslím, že bude i ideální prostor pro nějakou slévárnu a pro nějaké ocelárny. Takže co znamená postavit ocelárny? Takže hutnictví, určitě karbonizér, protože můžeme si to klidně stopnout. Karbonizér, protože tam budeme vlastně vyrábět ze dřeva dřevěné uhlí. Takže ten si můžeme umístit, když se kouknu, kde jsou ty ložiska, tady a tady. Jo, takže karbonizér, ten můžeme umístit případně sem. A když budu chtít, tak si to potom tady můžu xkem vyjmout a můžu si to přesunout. Jo? Takže si to teď jenom tak jako rozplánujeme. Dále budeme potřebovat vysokou pec.
do které půjde uhlí, ale zatím nemáme dopravníky, takže zatím tam to uhlí budeme převážet. No a další budou slévárny. A slévárny, ty já bych postavil asi dvě. A jak to uděláme? Takže já bych ji dal takhle, vlastně bychom to měli nějak třeba souměrný, na střed a tady k ještě jednu slévárnu. A buď ji necháme vlastně takhle, anebo ji F-kem můžeme zrcadlit a můžeme jí dát, že bude zrcadlově otočená a dáme jí takhle. Tak tady k vzadu vidíte, že je potom případně zase výstup do nějakého skladu těch železných desek. Co my tady dále potřebujeme? Tady vlastně můžeme mít přístup uhlí, ale protože zatím nemáme vyzkoumané dopravníky, tak to mít nebudeme. Také tady vidíte, že máme výpust škodlivin. To samé máme i tady, takže to bychom potom mohli napojit do nějakého jednoho systému. To mi připomíná, nebo to uděláme ještě jinak. Tohle to ještě zrušíme a uděláme ten karbonizér, jo, přesně takhle, abych měl vlastně ten výfuk tady na jedné straně, jo, a mohl ten komín umístit třeba tady někde. Můžeme to nyní udělat tak, že když si tady dáme potrubí a dáme trubku, tak můžeme odsuť to vlastně natáhnout sem a tak, jo, jinak. Takže tady odsuť to můžeme vlastně natáhnout sem a sem. Tak, takhle, no tak. Postavíme tam komín. Takže nejdřív začneme s komínem, to bude jednodušší. Otočit R-ko, takže ten bychom mohli dát třeba sem, ten komín. Uvidíme, jestli to tam budu schopnej napojit. Trubka odsuť sem. Jo, a odsuť sem. Tak, paráda. A pojedeme vlastně na jeden komín, který nám bude obsluhovat jak karbonizér, tak následně tu vysokou pec. Odlévací kanál, to je vlastně zařízení, které potřebujeme pro tady tekuté železo. A mohl bych udělat jeden výp, jakoby spojit ty dva do jednoho a rozdělit, ale já udělám pro každý zvlášť. Já udělám to takhle, takhle, takhle koleno a druhé uděláme úplně stejně, to znamená takhle, tak, takhle a ne, a takhle. Takže máme to také souměrné, to znamená, tady máme nějaký první řetězec, mohli bychom to klidně mít i blíže u sebe, uvidíme, vždycky to můžeme následně zbourat, není v tom zase až takový problém. Pustíme samozřejmě teď také hru, takže semka nám začnou za chvilku auta navážet materiál na stavbu. My si tady můžeme nastavit případně i prioritu, priorita pro dodávání materiálu, takže tady klidně můžeme nechat jakoby prioritu. Je to čím jakoby číslo nižší, tím je vyšší priorita, což je logický. Takže když tady dáme P1, tak můžeme klidně tady nechat takovouhle prioritu. Karbonizér, tím bych ideálně chtěl začít, že abych tady měl kam odvážet to dřevo. Tak, tady vidíte, že je poměrně pěkný nájezd, už se tam ženou, už tam letí, každý veze, mám 9 aut a zatím každý veze aktuálně 20, případně méně stavebních součástek, záleží kolik, tak tenhle ten 4, kolik jich potřebují, ono těch 20 je maximum a nemůžou to udělat tak, že by se jako rozdělili, že když tady je třeba 60, to zrovna ne, 20, třeba na tohle jsou potřeba 4 a na tohle taky 4, tak jsou to dvě auta, bohužel. Jo, nejde to, že by dal jako část sem, část tamhle. Pro mě je důležitý hlavně ten karbonizér, protože jakmile budeme mít karbonizér, mohou začít vlastně dodávat dřevo a můžeme začít vyrábět uhlí. Tak, super, karbonizér je hotový. Můžeme tedy začít s výrobou uhlí, vidíte, že za chvilku tam už tam jedou, už tam tady převáží dřevo. Uvidíme, jestli to nemá moc všechno tak jako roztažený, moc daleko od sebe, ale věřím, že ne, věřím, že to bude v pohodě, že to nějak zvládneme. Tak, super, tady počkáme, musíme počkat, tady máme recept vybraný, tak tady je to jednoduchý, tady jenom jeden. Dovoz nákladních automobilů, nákladní automobily budou moci dodávat produkt, jakmile je však výrobek úspěšně přijat, prostřednictvím pásu, potrubí a tak dále, je již nebude smět dodat. Pokud se pás potrubí následně odpojí dodávky, nákladním automobily se obnoví. Jo, jasně, to je to, co chceme,
a vývoz zase nákladní automobily budou mít povolený odběr, protože zatím nemáme vyzkoumané dopravníky. Dopravníky, když se podíváme na výzkum, tak dopravníky jsou až tady, takže to ještě chvilku potrvá, než se dostaneme vlastně semka k těm dopravníkům, ať je to plochý pás nebo pás na sypké materiály, takže to ještě chvilku potrvá, než budeme moct tady spojit vlastně ten karbonizér a tu vysokou pec. Vysoká pec, tady necháme ten jediný recept, který tady aktuálně máme, to znamená železný šrot plus uhlí. Železný šrot tam navážíme vlastně z té staré budovy, která byla tady na mapě, a uhlí budeme navážet tady z toho karbonizéru. Takže tady máme recept jasný. Tady zase můžeme nechat automatika, no a tady budeme vyrábět následně železo nebo železný plát, tomu říkám, ale je to vlastně železo. Tak, tady ty auta čekají teď na co? Čekají na nic, nemají žádný úkol, jenom tu čekají. Takže semka se dostanou, tady nahoru aktuálně ne, tam budeme pak muset, jakmile budu mít důl, tak bych to tam pak vyřešil nějakým nájezdem, nějakou rampou. Semka určitě bych chtěl dát políčka, protože za chvilku budeme mít vyzkoumáno, takže tady by se hodily farmy, i když se podíváme na podzemní vodu, tak vidíte, že podzemní voda se nachází v těchto těch místech a pro mě by možná byly farmy do budoucna lepší zde, než tady, ať už kvůli té vodě, případně i kvůli nějaké vzdálenosti, ale zatím bych tu farmu, no i když možná ji tam můžeme dát, když se podíváme, jak je velká. Podíváme se na tu spodní vodu, takže bychom tady dali farmu, je to poměrně daleko. Ale ono zase i semka, to bylo mít kus z ruky. Takže tady dáme farmu a dali bychom tam aktuálně dvě, takže ji otočíme takhle, takže tady můžeme dát jednu. A když tam dáme ještě druhou, kolize s farmou, něco stojí v cestě, tam stojí samozřejmě stromy. Takže zatím začneme také s jednou. Začneme s jednou farmou. Tu postavíme pěstování brambory, nic jiného aktuálně pěstovat nemůžeme, protože nic jiného nemáme. Tak, tady vidíte, že už nám to běží, jenom musíme začít přepravovat. Jo, takže tohle z toho už splodiny jdou pryč. Ty tady odcházejí tímhle s tím komínem, takže to je v pohodě. A uhlí je tady 8, musíme ještě tedy pomocí automobilů začít přepravovat to uhlí, ale to by se mělo za chvilku začít přepravovat samostatně, automaticky, protože to tu vlastně nastavit úplně nemůžeme, ale mělo by to tak za chvilku být. Tady už máme navezených 400 jednotek toho železného šrotu a čekáme opravdu už jenom pouze na to uhlí, ale věřím, že za chvilku tam nějaké auto to uhlí naveze. Snad jo, uvidíme. Tak, tenhle sen už by měl jít pro uhlí, pokud se nepletu, protože má korbu, je to sklápěčka, takže ten by měl jít pro uhlí. Tyhle ty vypadají, že vezou aktuálně materiál na stavbu té farmy. Samozřejmě nějaké rozvrhnutí zase hodně záleží třeba i na stylu, jakým chce hrát. Někdo to bude lepit na sebe, někdo to bude roztahovat od sebe daleko, takže tady těžko zatím určitě radit, jak to bude nejlepší, jak to bude ideální. Samozřejmě hra je také v předběžném přístupu, to znamená nějaká verze 0.4 a bude, nebo může se ještě mnoho věcí objevit, mnoho věcí optimalizovat, takže samozřejmě ve výsledku potom třeba můžeme zjistit, že tak, jak já jsem to teď postavil, je to úplně, ale úplně na nic, protože mi to potom najednou v něčem hrozně překáží a něco mi tam hrozně brání v tom, abych dál pokračoval. Takže potom samozřejmě to můžeme všechno případně zase rozebrat a pokračovat dál na jiných místech. Tady napravo máme nějaký přehled, vidíte, že je tu i trend, to znamená červeně, znamená, že to ubývá jakoby měsíčně. Jestli tady dáme třeba železný, já nevím, rozstavené železo, to úplně ne, ale třeba stavební díly, tak vidíte, že nám to ubývá, tady trošičku tak množství, jo, vidíte, že to tady ubývá poměrně rychle, tady máme nějaké jídlo, takže aktuálně brambory, jiné jídlo nemáme, takže zase úbytek. No a zelený trend jsou samozřejmě kladná hodnota, to znamená, co přibýváte uhlí. Tady máme tedy už první zahájenou výrobu toho železného plátu na jedné i na druhé slévárně, ale aktuálně musíme počkat, až tady dokončíme výzkum konstrukce, protože dokud nebudeme vlastně vyřešený výzkum konstrukce, tak nemůžeme
začít nic dál vyrábět z těch železných plátů. A nemáme ani skladiště, abychom ho je měli kam uskladnit, takže tady budeme muset nechat. Tak, recepty. Takhle se tady necháme vlastně buď za 60, nebo případně tady za 40 nějakých sekund. Necháme za 40, je to úplně jedno. On se to přepíná jenom v poměru, co se vlastně zobrazuje, jo. Tak, takže tady máme všechno. Uhlí, tady máme dřevo. Takže tohle to nám běží. Vidíte soudržnost 1,28. Co odpadky? Odpadky už tady také naváží. Tak, odpadky navážíme. No a můžeme se podívat dál, co tady máme, kde máme jaká ložiska, mě by třeba zajímaly ložiska rudy, aktuálně, teda rudy, ropy. Tady je ložisko ropy, to by se dalo využít. A nikde jinde, to je to jenom tohle jedno ložisko ropy, no to tady moc ropy nemáme, není někde na oceáně. Není, tady je ještě ložisko ropy. A nikde jinde ložisko ropy nevidím, no. A tady bychom potom případně mohli taky nějak tohle to propojit, abychom se dostali i sem. Tamhle pokud se nepletu, tak to je zlato. Jo, zlatou rudu, to taky určitě budeme potřebovat. A tohle to je co? To je uhlí? Jo, to je uhlí. No, moc ropy tady teda není. Ale nevadí, s tím si vystačíme, nebo případně můžeme obchodovat. Tak. No a určitě do budoucna také tady budeme muset udělat nějaký umělý vlastně násyp, abychom měli kam dát přístavy nákladní, takže bychom tady udělali také nějaký umělý kus ve smyslu, že si tam navozíme potom nějaký materiál třeba z těžební oblasti, ať už to bude písek nebo třeba skála. Tak začíná nám pršet, my už tady pěstujeme brambory, tam samozřejmě úrodnost půdy ovlivňuje výnosy plodin. Při 60% úrodnosti bude výnos pouze 60%. Většina plodin spotřebovává úrodnost při růstu. Úrodnost se doplňuje přirozeně, pokud je nižší než 100%, nebo je lze zvýšit pěstováním plodin, které poskytují úrodnost, nebo používáním hnojiv. Pěstováním stejných plodin po sobě zvyšuje jejich spotřebu úrodnosti. Proto je vhodné střídat plodiny. Jasně, ale abychom mohli střídat plodiny, potřebujeme zase tady tenhle ten výzkum. Jo, střídání plodin. Vidíte, že aktuálně probíhá teď výzkum obchodní přístav a hlavně i skladiště. My už máme tady vyzkoumaný tady montovny, máme vyzkoumaný tenhle ten výzkum konstrukce, takže dáme montovnu a vidíte, tam můžeme začít vyrábět vlastně buď stavební díly, anebo i mechanické části. Já bych ty montovny postavil dvě a možná je postavíme, mohli bychom je postavit, kde je postavíme, aby nám potom, takže můžeme klidně postavit ty montovny dvě tady. Takže uděláme jednu montovnu, vedle bychom dali hned druhou montovnu. Takhle, takže tady postavíme dvě montovny a můžeme potom, časem tady uděláme zase nějaké dopravníky, ono tady pak může být více těchhle z těch vlastně uskupení. Tak, dřevo nám tady mizí, to tady kácíme poměrně ve velkém, samozřejmě aktuálně dokud nemáme sklady a nemůžeme dřevo uskladnit, tak jsme závislí tady na spotřebě dřeva na výrobu uhlí, která zase není tak velká a neubývá toho uhlí tolik. Takže výzkum konstrukce dokončen, počkáme tedy, až dokončíme tady tu výstavbu. Vidíte, že železo nám přibývá, tady za chvilku budeme mít plný stav. Ještě tady máme nějakou chvíli, ale za chvilku bude plný stav. Brambory ubývají, lidi porodnost 0,04, znečištění ovzduší, minus bod. Tím toho moc neuděláme aktuálně, výzkum na laboratoř minus 25. Tak, přemýšlím, jestli nepostavím ještě druhou laborku, aby to případně šlo trošku rychleji, anebo jestli zůstaneme zatím jenom u jedné. Odpadky jsou v pohodě, tady si dáme soudržnost. Tak, vidíte, že maximální soudržnost při aktuální kapacitě je 36 bodů, takže jakmile se tady budu blížit k 36, mohu ji začít utrácet, je pak zbytečné si ji jakoby šetřit. Tak, montovna nemá vybraný recept, takže já bych tady určitě dal tady k stavební součástky. A potom můžeme tady případně vlastně zvýšit výrobu
a můžeme ji zdvojnásobit, protože ta soudržnost je zatím u nás na poměrně dobré hodnotě. Takže tady dáme vyrábět, ano, a tady bychom dali tohle a mechanické části. Takže tady budeme vyrábět tyhle ty materiály a tady hlavně ty stavební díly, abychom mohli dál budovat. A vidíte, že je tady třeba nějaká betonová tvárnice, tu opět ze začátku budeme odebírat, kde to máme, je to poměrně dlouhý, velký, budeme odebírat odsud. Ono se to nezdá, ono když tu mapu odzoomujeme, tak se to zdá jako malinký, ale toho prostoru je tu teda opravdu požehnaně. Důležité je také začít pomalinku řešit tu ropu, což je tady hrozná výhoda, že máme tu ropu hned tady vlastně na té pláži, takže tady pak můžeme udělat na výrobu nafty, aby nám vozidla mohla fungovat a nezastavila se nám přeprava, nezastavil se nám transport. Tak, takže tady vyrábíme tedy k mechanické části, tady vyrábíme tedy k ty stavební díly. No a když se podíváme, jestli třeba kde by bylo možnost dvojnásobit výrobu, kde by bylo možno to třeba trošku zrychlit, tak tady můžeme případně možná trošku zrychlit, protože toho uhlí tady aktuálně moc nemáme, takže můžeme tady zvýšit výrobu o 0,25, protože té soudržnosti máme opravdu hodně a je zatím zbytečné jí tady mít za chvilku plných 36 bodů. Je to zbytečný, takže já tady tu čtvrtku můžu semka dát a tím zvýšit tu výrobu uhlí, tím pádem potom následně zvýšíme samozřejmě i výrobu zde. Chybějící vstup, on tady pokud se nechybí, co chybí? Jo, chybí nám železný šrot, ale tam si myslím, že to také vyřeší automobily, které tam začnou jezdit snad hned za chvilku. Betonové tvárnice, tak tenhle ten veze co? Tenhle ten, jo, železný šrot, super, tenhle ten veze železný šrot, takže už nám to tam pěkně navážejí. A my za chvilku budeme vyzkoumaný obchodní přístav, což bude ideální na to, abychom mohli začít stavět skladiště. Tady nám to kleslo 1,03, 9 za zdraví, 53 jídlo, jo, protože tady k jídlo 1,15, zdraví, takže když se to všechno sečte, tak jsme na 1,03. Soudržnost, jo, brambory a jídlo, jasně, protože mám jenom brambory. Já to tady samozřejmě můžu kdykoliv zase vypnout, takže až budu mít s tou soudržností případně, nechci říct problémy, ale budu ji potřebovat ušetřit nebo využít, případně na něco jiného, můžu to vždycky vypnout. 14 a 24 těch železných plátů, tady montujeme, tady také montujeme, takže už máme skoro dokončeno, a ideální tady dokončený výzkum 98%. No a ideální situace tedy k na to postavit sklady, abychom to mohli skladovat. Tak, montážní linka je připravená, obchodní přístav je dokončen. Mně nejde teď úplně o obchodní přístav jako o skladiště, jinak vidíte, že ve skladišti můžeme uskladňovat dřevo, železné pláty, měděné pláty, dále gumu, cement, beton nebo betonové tvárnice, stavební díly, mechanické součástky, tohle jsou díly na auto, jo, a nebo jakoby na auta a tady to je elektronika. Kam ty skladiště, nebo kam ta skladiště dáme, abych je dal sem, ale otočím ho, protože abych potom mohl, že jo, zase přes dopravník, takže takhle bych dal jedno, doprava, a nastavíme tam, co tam má skladovat, takže tady se budou skladovat stavební díly, paráda. A potom bychom mohli případně semka dát skladiště. Otočíme si ho takhle, abychom pak zase mohli využít třeba dopravník. A do tohoto skladiště dáme skladovat dřevo, abychom si tady pak přes dopravník mohli zase to dřevo nahnat do té výroby. No a ještě jedno skladiště sem klidně dáme. Zase otázka, potřebujeme tolik skladiště, nepotřebujeme tolik skladiště. Uvidíme. Uvidíme samozřejmě, kam mě to dovede, kam mě to dostane, jak se bude dařit, jak je to. Tady skladujeme stavební díly, tak tady budeme skladovat ty mechanické části, které vyrábíme. Tak. Uložený produkt, můžeme si zase přečíst nějakou nápovědu. Posunutím zeleného posuvníku doprava budou nákladní vozidla informována, aby upřednostnila své dodávky tak, aby se sklad naplnil až k zelenému posuvníku. To je užitečné, pokud je sklad připojen ke strojům, které potřebují výrobky. Přesunutí červeného jezdce vpravo, respektive toho, který je vpravo doleva, bude požadovat, aby nákladní automobily aktivně odebíraly výrobky ze skladu
pokud jeho náklad nebude pod červenou značkou. To je užitečné, když je třeba sklad vyprázdný nebo je používán jako dočasný sklad, například pro strusku, kterou je třeba vysypat na terén. Jo, takže tímhle s tím můžeme vlastně ovlivňovat nějakou kapacitu skladu a to, jak se budou ty auta chovat. Máme tedy tady hotový sklad, myslím si, že za chvilku tam začnou převážet ty stavební díly. Máme málo automobilů, proto jsem i trošičku chtěl dál vyzkoumat vozidla a těžba, abychom mohli nakoupit a vyrobit další vozidla. Protože opravdu budeme to potřebovat. Tady je teď fajn, že oni ty stavební součástky vlastně odsud odebírají a vozí je nebo naváží je rovnou na tuhle stavbu. Tady máme už sklad postavený, tohle to funguje nebo nefunguje, chybějící vstup, mám chybí dřevo, tak to. Tak tenhle ten u sebe má dvě vozidla. Jo, chce to vozidla, abychom to trošku urychlili, anebo případně to všechno plácat blíže k sobě, ale tam je potom otázka, jak by to vypadalo, jak by to fungovalo, když bychom to měli všechno naplácaný hned vedle sebe, jestli by to jako bylo fajn, nebylo fajn. Já teď můžu tady odstranit to zvýšení toho výkonu, ať si tady zase nadělám nějakou soudržnost. Vidíte, že automobily jsou velmi zaneprázdněné, protože opravdu navážejí ten materiál. A ono to je fakt daleko, jo, ale nechtěl jsem to zase tady stavět úplně jenom jako budovat někde tady k všechno na té pláži, takže jsem si řekl, že to udělám spíš tady k mimo a tady pak můžeme využít zase na další věci. Vezou tady k stavební díly, ten se veze také stavební díly, tam můžeme, a teď už je to jedno, teď už tam ty stavební díly vezou, ale mohli jsme to tady k vlastně využít a doplnit zase přes tu soudržnost. Každopádně, ode mě by to pro dnešek bylo všechno. My jsme tedy udělali takový ten základ, to znamená, založili jsme skládku odpadu. Těžko říct, jestli na správném místě jo nebo ne, to se uvidí časem. Důležité je, že to není na žádném ložisku, když tedy nepovažuju písek. Dále jsme tedy zahájili výzkum, já jsem postavil jednu výzkumnou laboratoř, mohly být dvě, případně i tři, zase záleží potom případně na tom, jak rychle chcete hru hrát. Tady sběr odpadů jsme postavili, no a potom jsme se vydali na první takový průmysl, který musíte v této hře začít, nebo kterým se většinou začíná, úplně nechci říkat musíte, a to je nějaká výroba vlastně mechanických a stavebních součástek, hlavně těch stavebních, protože tam opravdu ta spotřeba je poměrně velká, hlavně ve chvíli, kdy se pak pustíme do toho dieslu, do té nafty, budeme tahat potrubí, tak tam opravdu budeme mít poměrně velkou spotřebu. No a já, protože tady vlastně je ložisko uhlí, tak já pak, a pak je ložisko uhlí tady, takže tady máme uhlí, že jo? A mělo by být uhlí i tady. To by taky mělo být uhlí. Tak já pak přemýšlím, že budeme muset také uhlí využívat na nějakou elektřinu a tak dále, takže odsud pak můžeme možná natáhnout od té ropy potrubí někam sem, ale to nás případně bude čekat až příště. Každopádně, jak už jsem říkal, ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se vám daří, no a příště začneme už s nějakou těžbou, hlavně vyrovnávání terénu, abychom se mohli dostat do těch pater výše, takže někde budeme odebírat případně nějaké skály, můžeme možná třeba tady někde začít trošku odebírat skály a začneme to vlastně tady rovnat, nebo tady můžeme začít odebírat skálu a tady můžeme udělat také rampu nahoru, abychom se dostali do těch horních pater. Mějte se pěkně, ať se daří a u příští epizody se na kanále Krejcak budu těšit na slyšenou. Tak ahoj! Děkuji vám za shlédnutí dnešního videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr či komentář. Také bych rád poděkoval členům Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry a Farmář Lukáš. Tak se mějte, čau!